Tady vidím nějaké antimagické pole, takže zákaz portu. Přesně tak. A tady nějaká knihovna, tady už budu dávat asi toho svého prvního. Jo, jasně, no. To, to vlastně, ne, vlastně nevím, to je k ničemu, já to vždycky prodám. Máš nějaký zvaťáčky. Aha, aha. A tady nějaký něco, co to je? Tady nějaký zlatý kámen. Kopej. Ježíši, zvedle. Aha, já tam nemůžu jaksi pod něho kopat, proč? Když to dám takhle. Bude to obkopat. No já už to vidím. Aha, aha, tady jsou schody, takže jsem tam vůbec nemusel dělat. Co? Made of basic planks. No, tady nějaká knihovna. Bookcase. Takže ten anti-magic se dá prodat, jako jo? Ten teleport, ten disruptor. No jo, ne, on to rozbije. Vlastně bojovník by to měl rozbit. Ty jsi tam tak daleko? No ve druhém kole. No a ty už to jdeš ničit? No mám ho tady, jakože koudy a nemůžu se tam portnout. No protože tam ještě ta brána, ne? Nebo... No nevím, je tady jakýsi divný takový teleport disruptor, no. No vím, že ale předtím je brána, ne? Aha, to jsem se nedíval. No. Ne, tam jsou schody. Jenom. A brána tam není už? A je tam brána. No, to se ti otevře, až splníš ty úkoly. Aha. Jo takhle, hele, tyjo, to jídlo se těží asi samo, že? Podle toho, jako když se asi nějak vypěstuje. No, stejně. Jo. Jasně. Takže jídlo, víc jídla. Jo, to všechno se dívám, všechno stojí. To všechno dává jedno jídlo, ale tohle stojí 20 dřeva, toto 15 něčeho, to je asi jídlo. A toto 25 jídla, no tak. Co? No že právě nevím, že tady bílý houby, na to potřebuješ 15 jídla. No. Na mrkve 20 dřeva a na citrony 20. To je zlato. Aha, jo, To tak šperky. jo, jasně, když to pak. To bylo blbost, když na jídlo potřeba jídlo. Jo, to je blbost. Jo, takže 15 zlata na houby a 25 zlata na citrony. No. A 20 dřeva na mrkve. Možná třeba ty citrony dělají rychle, já furt nevím. No asi v tom bude rozdíl, jak by to Tak nebylo. no to je ovoce, že jo, ovoce, zelenina a jídlo, jakoby, takže... No, asi v tom bude rozdíl, jinak by to... Teď koukám, tady, když ti to ukáže, tak white mushroom, deadly poison for most living creatures. The dwarves seem to have an immunity to the poison. Takže když to jí, tak jsou imunní proti vlastně, Jedu. jo. Mhm. A lemon, nic. A mrkve taky nic. Aha, tak začínám chápat, proč oni se tam ty svíně nechcou prokopat. Protože bych to ojebal a okradl je. Tyjo, on se nechce podkopat fakt debil, ale počkej, to je nějaký divný. Nejde tam, vlastně to jsou ty kameny, které nejdou. Aha, No. ježiši. Vlastně to půjde, protože toto je špatné. Jo jasně, takže tady jsou i kameny, které jakoby nejdou prokopat, jo? No, co někdo říká, že tam jsou takový, který vlastně nejdou. Jo, takže vůbec jako kameny, jo? No. Aha. Takže já můžu kopat do hlíny, ale ne do kamenu. No do některých kamenů jo, ale ne takových těch, prostě, který fakt nejdou, prostě to takový... Já to vidím, no. Jo, už to vidím. Takový prostě... Prostě můžu kopat do hlíny, ale do kamenů tady těch ne zatím, no. No, jinak do rudy a do těch normálních kamenů, prostě, který máš jakoby surovinu, tak do těch můžeš. Jo. Ty mají totiž jinou barvu, to poznáš. Jo, vidím to, no. A oni pak mají jakoby i nějaký upgrade, že už je pak kopat můžu? To nevím. Já si myslím, že tam je jakoby konec mapy, asi to má znamenat, že Aha, jako abys kopal třeba až do nekonečna. jo, jasně, takže... No, To by- jde o to, jestli pak třeba není nějaká technologie, že prostě vám zlepší kopání. To nevím. Co můžu podívat, počkej. Ty vole, kam zmizel? Je možný, že on asi zemřel a má tady hrob? No tak zemřel. Buď možná zemřel hladem, nebo Aha. třeba neměl přístup ke stolu, no, on nemohl prostě dejít a prostě najet se. To je vůl. Jídla mám dost, ale je možný... Tyjo, jak plním ten stůl tím jídlem, to se samo plní? No a oni tam dodáší.
mě to tam asi nikdo nenosí, nebo já nevím, protože oni umřeli, už 2 umřeli. Ježiš, tam umírají jídlem. Máš někoho, kdo ti tam vůbec dává to jídlo? No a kdo tam dává jídlo? No ti dělníci, co vlastně sbírají to jídlo. No tak mám tady jednoho takového. Já vždycky mám 2 radši, to je jako jistější. Asi si udělám druhýho, když na to tak koukám. Protože když vidím, že ti 2 chcíplí, tak... Není tady nic v tom stromu. Nic tady není. Máš i takový talent jako pro prince. Když jsi vlastně v tom světu, tam si můžeš vybrat 3 specializace, jakože na military, production a třetí je jakoby research, takže prostě to učení, no. Aha, a jak se na toho krále, to jdem vlevo? No to je až budeš ve světě, jakoby vybíráš mezi těma levelama. Tam jde na to kliknout, teďka ne. Tak. Žrádlo je worker? Ježišmarja, co to neorientuju. No, ten stojí, myslím, zlato, to nestojí. Jo, zlato, je tam. Tak pojď. No, vidím, že to možná fakt nestíhá, tyjo. No já už mám 2, tyjo. Mám 3, protože ono fakt tady je toho dost, co mě. Aha, neumřel sám. Jo, já už to vidím proč, já jsem tam kopal zlato a nechal jsem ho tam zemřít dole, on tam totiž nebyl žebřík. No, ten ti říká, že prostě, když nemá přístup vlastně k tomu, tak zemře, no. No to je ten jeden, ale ti 2 furt zemřeli jen tak. Tak kromě ho vraždí, musíš to vyšetřit. Research table, no, ten bych mohl dát do té knihovny teda. Tak. Už to nejde. Ale to. Tak, schody byly tady někde a už to je nic. Trénovací panák. To jim zvedá levy? No, oni vlastně, no, oni na to vlastně to jasně. Jo. To je místo. No, kde mám ten žebřík, ty vole, tady už to není. Guard post. To už to mám žebřík. A jo, když už vím, tady je. Ne, není. Není tady. Jak to? Už se staví samo, to bys neměl tam vůbec nic jako. Žebřík? No, ten vlastně potřebuješ. Prostě na to klikneš, on se tam postaví sám. Já jsem ho tady měl a už tady není a nemůžu ho stavět, ale není tam. Protože tam umřel minule. To je tupec. Zase musím odkopat ještě jednou. Pohodíš to z nějaký bojovník tady, goblin. Ještě tak mezerníkem to vždycky stopneš. A vlastně pustíš. To je jako pauza. Jo, paráda. Dekorace, 20 dekorace. Dekorace je co? Dekorace je toto. Jako ty guard post, jo. Kam jak mám 20 naházet. No jako, tak třeba víš co, třeba zdí a podlaží taky se počítá. Aha. A to se dělá... Tady nevidím. Tu tam máš. Už to vidím, jo, mám to. Jasně. Asi tady nějaký pilíře jsou. Teďka právě mám postavit 4 vlastně kamenné sochy, takže já nevím prostě co to je. Mám to jakýsi, tak to z kameny, ale ty stojí 800 kamene. To nemám. No jako mohl bych to koupit, no teoreticky. Když podám železo, které mám docela hodně, tak budu vidět docela hodně peněz. Jsem měl nějakých 300 železa. Už mám 1272 těch zlato vlastně. No já to zkusím koupit. Vidíme. Generátor. Elektrický generátor na benzín. Pro vaše pasti. Jo, to no. To máš taky vlastně nějaký úkol. Já jsem ty pasti nedělal, protože to musíš vlastně vyzkoumat, tam jsem mě fakt zkoumat nechtěl. No, já tady mám, že mám. Jo, to je King's Quest. Jo, Main Quest. Už to vidím. Jasně. Jsou královské úkoly. Ještě to je hodně velká socha. Tak ještě tady pustím nějaký ty hovna. Já si to chci někdo rozšířit. Co mi chybí? Já mám zlato. Aha, to mám koupit zlato.
Počkej, teďka zrovna kopu. Chybí zlato. Proč to ještě nikdo nevykopal? Prčic. Měl bys si za taky čas, abys nerendroval pak půl hodiny. Nebo tak, půl hodiny. No, abys neměl ten díl moc dlouhej. A tak pohodě, já to nějak rozdělím, když tak. A jo, vlastně jo, já to vlastně říkám. Právě se mě to nechce ani. Možná po druhým, teďka dám pauzu, si skočím pro pití, to je první věc. Ale ono to je jedno, já to prostě ještě tak rozdělím. Jasný. Tak pojď, to je zlato. Pokud byly problémy vlastně, Šmaty vlastně nebyl, ten byl na taneční, ale já jsem byl doma. A byly problémy vlastně, mělo to být v 7 a nevyšlo to v 7. Bylo prostě až v 8 to myslím vlastně zpřístupnili, jakože to šlo stahovat. Byly prostě nějaký problémy. Náhodou nevíš proč? No, psali něco, že poslali kódy, že Paradox poslal kódy, ale s tím to prostě nějak, prostě ne, bylo to prostě nějaký zpožděný, no. Nakonec to vyřešilo, ale hodinu jsem čekal, no. No, jako hodinový zpoždění, no. Což nebylo příjemný ještě, že nebylo předběžný stahování, který většinou bývá. Jo. Což mě docela naštvalo, ale Vlastně, no, člověk natěšený a pak něco ještě hodinu čekat. tak schválně, jestli ta socha půjde. Jsem tady poslal pro ní svoji sochu. Je to nějaký dwarf, který má v ruce krompáč a pivo. No tak do prčic, tyjo. Tady nějaká, jo, to je ten král. Jak zvýším vlastně počet svých trpaslíků? No, když dáš vlastně ten Hemford a máš to Spamming Pool level 1, to 100 000 zlaťáků a vlastně vylepšíš to a zvýšíš maximum svých dwarfů. Cože? No ten Hemford, to znamená ten vlastně obchod. Máš to? Ne? Takový hrát v pravém dolním rohu. Aha, no. No to máš Spamming Pool level 1 a tam když dáš, tak No jo. 1000 a to ti zvýší maximum těch dwarfů. Takže místo 10 jich budu moc víc, jo? No nevím, asi možná 20. No to teda za 1000 to je docela drahé teda. No, tak no to je fakt, no. Teda za to, že ty psi nic nedělají, tady jen čumí, já jsem jim dal tady úkoly, aby těžili a čumí a nic nedělají prostě. Musíš toto, no, musíš trošku aby makali, no, když se ti flákají, tak... Warfing, tak do prčic, ale oni fakt jenom čumí a nic nedělají. No tak, Ty bys viděl moje království, tak... Já udělám screeny asi nějak, nebo... Ale jo, vlastně screen si mě ukladají vlastně do Steamu, že? Asi jo, no, nejspíš. Počkej, jaký udělám? Tak, ale už by mohli něco dělat, ten tady spí jak debil a má kopat debil. Nevím, jestli se něco udělalo. Asi ne, možná, nevím. A dává docela dobrý damage a fighter, který stojí 50 železa a vlastně to bojovník na blízkost už těžší brnění má a sekiru oboluční. Ten Spear Tower, ten stojí vlastně 200 dřeva. To možná na chvíli vypadlo, protože jsem si tady hrál s tlačítkama, takže možná kousek nemám, ale nevadí. Čím se dělají screeny na Steam? No já jsem zkusil normálně print screen a nevím, jestli to šlo. Myslím, že jo, že print screen se to dělá. Nevím, kouknu na svůj účet. No, tyjo, ale ti dělníci mě serou, že nekopou, co mají. Nekopou to, co mají, prostě tam, co mají, a oni prostě kopou. Oni nekopou, ty svině. Prostě tady mám nakopaný, jako daný naklikaných jako asi 5 míst a nikdy nebudu kopat. Tady jsem dal postavit stůl a ještě ho nepostavili. Co je špatně, sakra. Nemám tam nic, žádný snímky nemám, nevím proč. No, to se zjistí do příště. A ten quest funguje. Ten vlastně, jak máš ty 5. sochy, tak třeš vlastně 800 dřeva. A 800 kamení, tyjo. To bude těžit dlouho. Jako je to sice vedlejší quest, ale já dělám i vedlejší kvůli vlastně tomu specializaci, tomu princovi vlastně, díky tomu. Jo, takhle ty dekorace ale nedodělám, jestli oni nezačnou něco dělat. Oni tady furt žerou. Tak kopat pojďte vy svině, Ježíši Kriste, oni to fakt jak svář.
jídla mám dost, tak uberem jídlo a pojďte kopat. Bože. Nebyl nějaký další. Nebo že by umřeli? Ne. Warrior? Od 5. levelu vlastně zvyšuješ vlastně tu specializaci, když to máš pak vlastně vyzkoumaný, tu schopnost vlastně. Kopej. Počkej, kopu takový ti digeři, že asi teda. No, jasně jo. Aha, tak možná už chápu, kde je problém. Já mám samý workery a... Ty nemáš ani toho kopáče. No asi ne, oni totiž ti kopáči asi umřeli. Nahoře vlastně takový ten přehled. Máš tam vlastně jinou prince, No jasně no. a workera. A jak zabiju nějaký ty dementy? No, dáš ten Hempford, užij se Hempford, Jo, to je ten vpravo dole hrad. ten obchod, Jo, už to vidím, Hemford. Dwarfing Fuego je tam přidáš. No, jenomže já tam nemůžu nikoho přidat, protože mám z 10 z 10. Tak dáš vlastně, to jsem taky neviděl, to je vlastně měšec a prodáš nějakýho. Normálně ho prodáš. Měšec? No, jasný, jakože prodávat zase. Jo, jasně, takže... no, super. No, táhni zmrdě. Jsem taky právě neviděl, šetřil jsem. Jo, Těch tisíčáků abych měl víc a pak jsem to zjistil, jak jsem to vykašlal. já nemůžu šetřit, protože mě to nemá kdo kopat, no. Jasně, no, už to chápu. Tak ještě jednoho craftera zabiju, protože to fakt je zbytečné takhle. No, to byste byl furt. No, protože já mám asi několik crafterů, tady mám 4 warriory. Ne, počkej. No, mám 3 warriory, Makaj. 4 craftery a úplně hovno. A dělám hovno. Ubíhají tady. Tak, kde jsi? No, digger, pojď trochu. Všechno je na tobě. No. Nechám ti teď minutku prostor a skočím si pro nějaké pití. Jasně. Takže hned jsem tu. Vlastně zmíním, akorát můžu zmínit hru, kterou, no, hrál jsem, teď už moc ne, ale dneska byl update podzimní Age of Empires Online, nevím, jestli to někteří z vás znají, ale to free to play hra vlastně z doby antických dob, takže vlastně Řekové, Egypt a takhle. To v celku dobrá grafika, jako kreslená asi jako té hry. Já tu grafiku mám rád, takovou tu kreslenou, se to líbí dost. A jinak když Matým se známe ze školy, schodíme spolu do třídy, takže takovou vsuvku, nás to zajímalo. Znamená, teď jsem našel, jak se jmenuje, Aquamarine, ne, Turmalin. On se používá na... Tak, jsem zpět. Jsem zrovna vykládal o hře Age of Empires Online, že zrovna dneska vyšel nový update podzimní. Aha. Kde vyjde vlastně nová civilizace, AI. Co pak je za novou civilizaci? Norové. Norové? Je. Co mě naštvalo, že zase přidali nějakou novou severskou zemi. Že zase přidali, tam už jsou Keltové, že jo, zase přidali nový, to mě docela naštvalo, ale tak jako přežiju to. No, ten Age of Empires jsem hrál jen chvíli. No to, že jsem si koupil i tu prémiovou, Já mám všechny prémiový, až na tyhle nový. Já vlastně celkově, když je nějaká hra free to play, tak si koupím prémiový. Znáte hru World of Tanks, tak taky prémiový tanky. Skoro všechny už. To sníš. Tomu se říká free to play. Jasně, když už to můžu zdarma hrát, tak proč bych si to nemohl zaplatit aspoň něco? Pay to win. Takže jo, tak když už, jestli chcete hrát, jestli chcete vyhrát, tak musíte platit, no. Tak to bývá, no. Tak jako dá se tam, u toho World of Tanks tam právě to není, to je docela právě... No a když umíš mířit a střílet, já to chvíli hrál, takže jako mě to nešlo prostě, já jsem se nemohl trefil, ale jako fakt jsem musel být blízko, abych trefil tank. To je někde prostě pole, no.
Když jsem trefil 2 tanky zabitů, tak jsem byl rád. No. Ale to si taky o zvyku, prostě si zvykneš, to je jatka. Tak, už to už mám velkou pevnost. Už taky začínám chápat. Fakt se vůbec neblížím, teďka tady prostě mám hledat jakýsi legendární poklad, ale vůbec neblížím k pokladu, prostě nevím vůbec kam kopat, nevím nic. Strašný. Tam už je otazník jiný kam kopat. A jako fakt, ta hra se mě fakt líbí, jako fakt splňuje moje očekávání prostě na 100%. Se mi fakt povedlo prostě, nemám k tomu námitky. Ani jedno prostě. A když je multiplayer, tak to budem doufat, že to přidají. A myslím taky, že nějakou chvíli a je to tady, jakože se vůbec nemáme čeho bát. A jak ta hra je fakt skvělá. Taky se mi to začíná sakra líbit. Si udělám asi nějaký kitky, abych měl lepší nálad, jakože, víš co. Ale nic, čo, protože zlato mě docela ubývá. Zkusím prodat ten turmalin, co z toho vytěžím. Tak, co to mám? No, tohle. 25 a 20. No tuto, že bych měl, tak kam ty kvitky švihnem. Tady. Tak. Chudák tahá krumpáč po zemi. Aha, on jde spát, ten nebyl. A vlastně ještě, když máš ten hrad, No. tak vedle hradu máš vlastně ty levely, že jo, jakože máš až 30, no, až 32 dolů můžeš jít, že jo, jako pater. A pak tam máš takový íčko, nebo vidíš to? No. No tak to, když na to klikneš, tak ti to vlastně změní všechny vlastně status bary. I health bary těch dwarfů. Jo, vidím, no. Že to třeba, mně se to líbí prostě, že tam to info, ale jak chceš. Jo, mně se to taky asi líbí, že poznám, kdo co dělá, no. Prostě kolik má kdo životu, jako co se má to udělat. Takhle. Vidím, že ještě asi prodám nějakýho toho. Mám military, co mám ještě dost? A vlastně Worker. 10 euro za tuhle hru není vlastně hrozně. Myslím si, že jako za takových pár korun je to pěkná hra. 250 korun. Za každý obětuje a vyzkouší si to. No, myslím si, že v cenově je to úplně parádní. To jako jsou dražší hry a nestojí za nic. Já jsem si třeba koupil Diablo 3 a už to teďka nehraju. Já prostě... To je, já nevím, já na to Diablo mám sám svůj názor, že si myslím jako, že prostě to bude taková hra, myslím na chvíli, že jako... Nebo jako no nevím, no jakože někteří to baví prostě, jakože někteří už třeba jsou v tom fakt dobří a... Jakože, víš co? Jo, no. Jsou tam takový ti, co prostě streamují na Twitch TV. Jo, a baví je to, no. No jasně, prostě... Si lidi baví asi, no. Jako když mě to... Nevím, já prostě mě tam strašně zabíjeli a prostě nepadlo mě prostě pořádný předmět, no, takže mě to Jo, to je další věc, když nemáš ten cíl k tomu a nic tě k tomu nedostane, tak ti to přestane bavit hodně, no. To sám vidím na, když jsem si koupil World of Warcraft, tak jako, jelikož já mám na ten drop docela štěstí, tak mě to baví víc a víc. Právě máš tam bratrance, který ti protahuje na rajdy. Ano. Zapomněl zmínit. Za něho jsem rád, že jsem se dostal. Což náš kamarád Luboš takový štěstí nemá. Ale ne, teďka už docela, jo. Dostal se na náhradníka a Bůh ví, jestli je náhradníka, možná má i větší místo. Teď už. Čas se osvědčil. Takže. Zase tak špatné. Ale to se mi líbí, tam se dá furt co dělat, že jo, takže i tak. Když už ne PvE, tak je to PvP. Pak nějaký ty achievementy a No, tituly. Prostě Honda. je tam toho víc, no. Já si taky koupím, ale mě prostě já třeba, mě nevadí zaplatit za hru, ale mě prostě vadí prostě platit měsíčně furt. No,
to je taky věc taková, která je něco, co jako platí za tu kvalitu mě přijde, protože fakt já to vidím úplně. Já jsem si říkal, jako ono to je dost, ale jelikož si to kupuju přes Aukro, tak to je 500 za 2 měsíce. No ono to je 250 korun na měsíc, ale jako myslím, že ten pocit ze hraní je docela superový, jako mně se to fakt líbí. No, na rozdíl od free serveru, jako, No to je určitě, to je prostě jako, že jo, buď neplatíš nic, anebo 250 korun na měsíc, no, tak jako, abych řekl opravdu, je v tom určitě rozdíl. To fakt člověk pozná, tak 250 korun, teď jo, co lidi, co na to nemají, já to chápu, protože všichni na to nemají prostě a jinak, jako, doporučil bych lidem, co na to mají, aby neváhali. Já zrovna nejsem ten ze sociálních slabších, ale stejně mi to prostě vadí. Každý prostě furt to hlídat a prostě když... Prostě mám jako ten pocit rád, že prostě si koupím hru a můžu hrát prostě furt. Jo. Prostě nemusím už si prostě nic hlídat. To mě prostě vadí strašně moc. Přemýšlím, který takové hry ještě jsou, že se musí platit měsíčně. Asi... není, jo. Takovou... Ani mě nenapadá žádná taková hra. No ale je fakt, že třeba Diablo 3 taky, nebo StarCraft 2 prostě taky zaplatíš. A hraješ, no. Přesně tak, prostě nevím, no. Tak ono se asi musí zaplatit ti skriptéři a takový lidi, co prostě tam dělají ty svý věci. Tak oni hlavně vědí, že prostě ti lidi tam prostě to hrát budou i prostě budou platit, protože ta hra se prostě ty lidi našla, no. A tak ono tam taky nějaká budoucnost je, protože v té hře taky, v té hře se toho dá tolik dělat, prostě tam je pořád co dělat. Tam se nestane, že by nebylo co dělat, jako si myslím. No ale prostě do té skrypt, pak do toho vymýšlet, že jo, třeba pak už jako, nevím, no. Panda, myslím, že Pandy bylo jedný z posledních vlastně za těch datadisků, no, nevím. Nevím, jestli bude ještě třeba něco dál, nevím. Prej, že jo, ale no, to se uvidí. Myslím si, že max bude tak ten 100 level a pak už asi konec. Jo, to mi taky někdo říkal, že maximálně 100 a pak už bude konec. Ale... Uvidíme, jo. Uvidíme, zajímavé mě, s čím nás překvapí dál. Já tak čekám na ten BlizzCon, co bude teď rok 2013, myslím. Oni taky zmiňovali nějaké hře tajemné, která vlastně má být taky mimo RPG, ale nevím, jestli to bude třeba nějaká fáma jenom. No, já spíš hodně se těším třeba na od Blizzardu Dotu, co bude. To by mě zajímalo, jaká bude. Dotu má toto, ne? Dotu má... Warcraft? Wolf, ne? Valve. Ano, ale ještě právě se plánuje, že si udělá oficiálně Blizzard svůj vlastní a tam budou vlastně spojení hrdinů ze StarCraftu, z Diabla a z Warcraftu. Aha, to bude zajímavé. A to právě myslím, že dávají zdarma ke StarCraft 2 tomu novému datadisku, co má vyjít, myslím, příští rok. Někdy v březnu, nebo na jaře, myslím. Oni to říkají, má to asi byla fáma, protože oni něco říkají, že to vyjde teďka, jakože tenhle říjen, nebo co? Aha, tak to vůbec nevím, ale do toho bych asi šel, protože to by mě hodně zajímalo. No, nevím, jestli jak to bude vypadat, jakože třeba... Tak oni jsou tam takový hrdinové, prostě fakt jako, když jsem to viděl, tak se mi to líbilo, jo. Ono furt je to klasická Dota, jo, kdo zná Dotu, tak ví. Vlastně, ale jestli tam přidají z Diabla, tak to bude takový, nevím, jestli to... No jasně, tak prostě je to produkty Blizzardu, no. No nic, to jsme se dostali tak do zákulisí ostatních her. Vrátíme se k našim dwarfům. Já mám jakousi toto, teď mám teďka utočím nějakého gnoma, nějakého trpaslíčka. Takový ten zahraní trpaslík, jestli víš, tak takhle vypadá. Asi si udělám novou podlahu u krále. Takže zase slepá ulička. Nečekané. Ach jo, nemám zlato a tady žádný není. Budu si říct hledat zlato. Yes. A to mám jenom udělat nějakých 12 dekorací. Nevadilo by mě najít už vlastně ten úkol. Je už kopu jak...
No, nic jiného neděláme, pokud. Tak pojď. Nakonec to bude úplně někde jinde. To jsem to vůbec nečekal. Tohle už tady to moc není, ani nehledání, tady jsou nějaký jedna. No. Dvě. Pro nováčka je to teda fakt jako delší hra, když na to koukám. Protože, jako když, myslím, že kdybych to hrál po druhé, tak aspoň vím, co dělat. Protože teďka fakt jako vůbec než se zorientuju. Ty jsi už vlastně v tom třetím? Ve druhým teprv. Ještě ve druhém, no počkej na třetí. To ti už dají takovou docela velkou základnu a než